Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak se odhlásit z Facebooku, a to jak na našem počítači, tak i na našem telefonu. Jako první si tento postup ukážeme na našem telefonu. Takže na našem telefonu spustíme aplikaci Facebook, zobrazí se nám náš účet a zde v pravém horním rohu klikneme na ikonku tří čárek. Zobrazí se nám nabídka a menu Facebooku, zde sjedeme až úplně dolů, kde se nachází možnost odhlásit se. Na tuto možnost tedy klikneme. Následně jsme dotázáni, jestli si přejeme uložit přihlašovací údaje pro příští přihlášení. Tato volba je na vás. Následně jsme dotázáni, jestli si přejeme opravdu být odhlášeni. Zde klikneme na červený text odhlásit se. A jak můžete vidět, po malé chvilce jsme byli úspěšně z Facebooku odhlášeni. Nyní si celý tento postup pojďme ukázat na našem počítači. Takže na našem počítači přejdeme na stránku facebook.com a v pravém horním rohu klikneme na ikonku našeho profilu. Následně se nám zobrazí podmenu a zde vybereme možnost odhlásit se. A jak můžete vidět, po malé chvilce jsme byli úspěšně z našeho profilu odhlášeni. Toto by bylo pro video vše. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení a já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.